Ahoj všem, já vítám všechny, kdo se dívá na můj úvod o mém střeštěném vaření, nebo jak nazvat to, co budu tady vyrábět. Bude to mít s vařením možná hodně málo společného. Já každopádně doufám, že se ty mé výtvy povedou, i když si nejsem tak jistá, vzhledem k tomu, že jsem schopná i připálit čaj. Já hlavně doufám, že mě slyšíte. Je strašně těžký mluvit přes tady tu hlavu. A taky doufám, že mě vidíte. Nejsem si docela jistá, protože už jsem to jednou točila a nebyla mi vidět vůbec hlava. Podruhé, když jsem to zkoušela, tak mě bylo zase vidět jenom půlka hlavy. Takže se tlemím na celém videu jak idiot a přitom nejdou vidět oči. Tak se jdu podívat, jak se vidět. Aha, já nezjistím, jestli jdu vidět, když mám stát tam a dívám se tady, no, super. Člověk by nevěřil, jak je strašně těžký chodit, když má hlavu na hlavě a vůbec tady nevidí, kam má šlapat, protože se nezdá. A přesto skoro vážně vůbec nic nejde vidět. Vidím jenom takový dvě malý kolečka všude. To je strašně málo, nevím, jak budu přitom zvládat vařit. Možná si uřežu první prsty, potom celé ruce. Vypadá to mě špatně. No, to bych ještě řekla. Svý díly střeštěného vaření se budu snažit přidávat jednou týdně. Myslím, že bude dostačit. Myslím, že se nenajde žádný odvážlivec, který by chtěl podle mě vařit a možná to vychutnat. Protože by to mohlo hrozit tím, se radši oddálím, protože si zase nejdu vidět. Protože by to mohlo skončit tím, že budeme mít nějaký hrozný problémy. Při nejlepším skončí jenom na záchodě, při nejlepším skončí v nemocnici. Takže jako radši to nikdo neskoušíte, to tady budu vařit. Ale zase nebude to styl babica. Takže když nebudu mít mouku, tak tam vážně nepřidám cukr, jenom protože to vypadá trochu podobně. Mám pocit, že to moc podobně nevypadá. Asi jsem už dlouho nevařila. Takže asi takhle vidíte, jak to bude teda moje vaření vypadat. To bych ještě řekla, no. Opravdu nevím, jak budu zvládat přidávat ty díly. Budu se opravdu snažit, aby to bylo jednou za týden. Ale jelikož mám školu jazykovku, tak budu se snažit a musím se učit. Mám i jiný zájmy, povinnosti, koníčky, takže opravdu nevím. Navíc je to strašně těžký něco tady vařit, protože mám pocit, že máma by se na mě dívala jak na debila, by mě tady viděla pochodovat s hlavou na hlavě a my tady vaření, teda se budu snažit vařit. Je to strašně vedro v té hlavě. To se asi pořádně zapotím u toho jídla. Můžu trochu přikrytit, aby byla možná líp vidět, protože asi vážně nejsem vidět. Co bych ještě tak řekla? No možná dlouhý. Nevím, začínat. Vyvízá z oka bělimo. Opravdu jsem naštvě, se už to nebude vidět. Mně se dají zazvrnout jenom půlku hlavy. Za prvé, navštívte můj blog. Nedozvíte se žádné další nové zajímavé informace. Ale můžete to dělat jenom tak pro zajímavost, když nebudete nic dělat, když budete očekávat můj nový díl, protože každému dílu tam budu přidávat samozřejmě informace, ne střeštěné vaření.
A za druhé mě samozřejmě zvýší nějakou návštěvnost. Jsem tam třeba nějaký komentář před to stupení, protože tam píšu jenom články a skoro nikdo mi to nekomentuje. A za druhé, těšte se na můj první díl, kde se nechte překvapit, co budu ještě vařit. A za třetí, mějte se parádně, užijte si týden, víkend, měsíc, zimu, jaro, léto. No, užijte si celý rok. Že se nechce to samozřejmě líbí. Možná už to zdáte potom z toho trapném úvodu. To se mi trošku brečet, to se mi to nepovedlo. Nejhorší na tom všem je, že se furt směju jako debil. Tak mějte se úžasně, užívejte si zbytek dne. Já se s vámi prozatím loučím. Těším se na vás u mého prvního dílu, kde budu vařit.